Vlastička s Jiříčkem budou pít B52, každý to na sebe. A pošleme to všechno na YouTube. Přijde to na YouTube. Úplně dolů a vytrhnout na jeden vlásek. Musíte na jeden, jo, jinak se spálíte hrdlo. A úplně dolů, do toho černýho. Vlastičko, neboj se, dáme to na YouTube. Hele, už se hodí. A šup. Ale já ti dám. Nespalím si rychle. No, teď nic nevidím. Dělej, to je dobrý. Tak. Jo, a Dělej. Až do lesky. Stačí, neboj. Koukni to. Neházet Vlasto, ty vole, to ti všechno hoří.